Hezký den. Naším milým hostem je Kateřina Němcová. Ahoj. Ahoj, tak. Ivane, ahoj. Vítej u nás v kuchyni. Dneska bude sladké téma. Máš ráda sladké? Sladký miluju. Fakt jo? Miluju, hlavně po ránu, v podstatě celý den, takže se těším, co si uděláme. Víš to, a já vypadám, že jim sladký od rána do večera, přitom to není moc pravda. Nemusím, jako jo. Já tě naučím dneska takovou věc, která je velmi módní poslední dobou. Jsou to vlastně koule, buď z pečeného nebo nepečeného těsta, vypadají jako taková velká rýzátka. My se dneska uděláme pečené koule, říká se tomu cake pops. Tak to zní světově. Na to využijem takovou vychytávku, vlastně silikonovou formu, ve které ty koule budeme péci. Ta forma je samozřejmě zdravotně nezávadná, z vysoce odolného silikonu a k ní dostaneš i recepty, knížečku receptů, jo, ostatně, že se o této vychytávce dozvíš na www.teskomaschutí.cz. Tak jak na to použijeme? Moučkový cukr, asi 100 gramů, ten utřeme s máslem, 60 gramů másla. Přidáme vajíčko. Jak bílek, tak žloutek. Celé. Přidáme 90 gramů mouky. Mouka polohrubá. Tohle je mouka hladká. Jo. Přidáme prášek do pečiva, asi tak lžičku. Kokosový extrakt, může být i vanilkový, mandlový. Bude hezky vonět. Ano, ovoníme. A trochu mléka, teď musíme opatrně, protože to těsto nesmí být řídké. Tak zkontrolujeme hustotu těsta, myslím, že je akorát. Vypadá to dobře. Veď? Myslím, že konzistence se nám povedla. Takže já ti to můžu ukrást. Ukradni to, jo. A naplň to, prosím tě, za pomoci celá těch lžiček, ať je to plný. Tak, a jedem. A dokonce, ať to trošku přečnívá ještě, jo. No a já udělám druhé těsto, pistáciové, tam zase dodeceme cukr a máslo. Přidáme puding pistáciový, samozřejmě vajíčko. Prášek do pečiva se. Mouku. Takže Ivane, postup stejný, akorát, že přidáváme pistáci. Měníme suroviny. Jasně. Pistácový puding a místo mlíka dáme pomerančový džus. Tak. Tak konzistence, myslím, opět dobrá. Tak. Můžu ti to dát vlastně i v té míse. Ups. Děkuju. Tak a já mezi tím tady rozhřeju čokoládu na polevu. Tu budem používat potom, až ty koule upečeme, jo? Jde to docela snadno. Jo, dobrý, šikovná. Tak, poslední. Dobrý, přiklopíme víčkem. Tady má takhle rantlík, vidíš? Tady jsou samozřejmě dírky nahoře, to proto, aby když to těsto vykyne. A to, že jsme to nevymazali, v pořádku, No, úplně v pořádku, perfect. Protože silikonová forma se nemusí vymazávat. Super. No a teď dáme do trouby, která je na 170 stupňů rozpálená, péci. Hora. Upečené koule je potřeba zkompletovat s tou špejličkou. No a teď, aby to drželo, tak uděláme to, že si rozpustíme čokoládu. Takhle. Namočíme. A zapíchneme, jo. Ta čokoláda, až zatuhne, tak nám vlastně udrží na sobě tu kouličku. Ale je to teda hrozně roztomilý. No tak víš co, to je ideální, jak se zbavit dětí třeba. Jo, dáš jim na koule práci, máš na odpoledne klid. No a takhle napíchaný špejle, nebo koule, dáme na pár minut do mrazáku. Kačenko, teď uděláme manufakturu, vem kouličku. Tak, a otáčí s ní. Tak. Už je to těžký. No, otáčej, a ti celou namočíme. No, moc nejde otáčet. Ukáž. A teď bych to obalil třeba v pistácích. Ovšem, tak. To vypadá krásně. No a necháme zatuhnout v tomhletom stojánku. Tak a dodáme zbytek a tobě poděkuju za návštěvu. Já taky děkuju, Ivane. A přeju tobě i divákům dobrou chuť. Nechte si chutnat.